Brno 19, to jsi měl taky, že jo? A u mě je Fiat Bravo, 18. Víš, že to je s tím Renaultem? Ražilice, u mě to je Karel Sorasic. To povídám, Karel Lang. 10 vteřin do startu. Dva, kdo to je? A je to tady. Kategorie 1.8. Pan Vangeda, kategorie 2.